Toto je skutečný příběh. Vyprávíme ho podle zpráv svědků a záznamů z pilotních kabin a kontrolní věže. Nedaleko břehu Afriky leží v teplých mořích jako smaragdový náhrdelník malé zelené ostrovy. Kanárské ostrovy. Už léta patří k oblíbeným turistickým cílům. 27. března 1977 sem mířila 2 obří letadla. 650 cestujících doufalo, že jsou na cestě do ráje. Byli však na cestě do pekla. Jejich letadla byla odkloněna na malé letiště na ostrově Tenerife. To však bylo stále více ucpáno letadly. Navíc padla hustá mlha. Napětí rostlo. Cestující i posádka se chtěli už konečně dostat k cíli. Jedeme. Penem 1736, hlaste dráha volná. Dobře, ohlásíme dráha volná. Máme volno? Co říkáš? Je ten Penem. No, ano. Tamhle je. Sakra, ten idiot jede přímo na nás. Bože! Ach ne! Dělej! Dělej, dělej! Dělej, dělej! Vypadni! Dělej! Ach bože! Česká televize uvádí cyklus kanadských dokumentárních rekonstrukcí letecké katastrofy. Srážka století. Toho dne zemřelo 583 lidí. Byla to prozatím nejhorší letecká katastrofa v dějinách. Během několika sekund bylo po všem. Pro hrstku těch, kdo přežili, to byly nejdelší a nejstrašnější sekundy v životě. Nejdřív jsem myslela, že vybuchla bomba. Mohla bych to přirovnat jen k tomu, jako by explodovala každá molekula vzduchu. Podívala jsem se do kabiny a všechno bylo v plamenech. Pomyslela jsem si, pane bože, jsme v pasti. Měli jsme 28 lidí v horním salonku, ale salonek tam najednou už nebyl. Joan tam stála a křičela: Susan, chyť se mě za ruku. Motory se začínaly rozpadat. Brzy jsem tu ruku už neudržela. Zakryla jsem si rukama tvář a řekla jsem si: Bože, dnes tě uvidím. Jako by se ve mně probudil nějaký instinkt a ten mě nutil dostat se z letadla. Řekl jsem, vyskočím a pokusím se zbrzdit svůj pád. Letadlo se hroutilo dovnitř na lidi. Hned jsem si pomyslela, že to je naprostá zkáza. Cítila jsem se odpovědná, protože jsem se nedokázala postarat o cestující. Také bezmocná, když jsem to viděla a věděla jsem, že nemůžu nic dělat. Nemohla jsem zpátky do letadla, nebylo kudy, všechno hořelo. Hasiči se 12 hodin snažili uhasit oheň, ale byl to beznadějný úkol. Když se rozšířila zpráva o katastrofě, nikdo nechápal, jak se mohla 2 nejmodernější letadla najednou ocitnout na stejné vzletové dráze. Tolik mrtvých. Co se stalo? Kdo to zavinil? Teprve později byl odhalen řetěz náhod, chyb a nedorozumění, které vedly k největší katastrofě v dějinách letectví. Tento příběh začíná v poledne 27. března. Letadlo Pan American 1736 se blížilo ke Kanárským ostrovům. Byl to velmi dlouhý let. Letadlo odstartovalo předchozí odpoledne z Los Angeles. Cestující už byli unaveni a těšili se na konec cesty v hlavním městě Kanárských ostrovů Las Palmas. Už jste někdy byli na Kanárech? Znáte to tady někdo? Já. Měl jsem se tam skvěle. Pěkné pláže, grilované ryby, půlnoční koupání. To by se mi líbilo. Ale poprvé letím touhle trasou. Já taky. Šlo to rychle. To ono. A právě tenhle let byl jeden z prvních, kterým jsme říkali výletní.
Většina pasažérů byli důchodci. Jejich cílem bylo Las Palmas, kde se měli nalodit na výletní loď na 10denní plavbu, pak se měli vrátit a odletět zpátky do Spojených států. Cestujícím však nikdo neřekl o teroristech. Ti byli odhodláni získat nezávislost na Španělsku, kterému Kanárské ostrovy patří. Všichni musí pochopit, že Kanárské ostrovy jsou ve válce. Dokud budou ostrovy kolonií, budou ve válce se Španělskem. Jestli španělská vláda nepřijme naše 3 podmínky, zahájíme ozbrojený boj a budeme bojovat až do konce. Šest hodin z New Yorku, to můžu udělat znovu. Čas přece utíká rychle, když se dobře bavíš. Na palubě letadla Penem bylo 380 cestujících. Staralo se o ně 11 členů obsluhujícího personálu. Letěla jsem se svou nejlepší přítelkyní Susan Donovanovou. Vždycky jsme se hlásili na stejný let, protože se nám spolu dobře pracovalo. Suzy, schovej si nějakou energii pro Paříž. Měli jsme letět do Las Palmas, vysadit cestující, odletět prázdným letadlem do Paříže a v Paříži pak zůstat. Jen málo katastrof bývá způsobeno jedinou událostí. Je k tomu zapotřebí celý řetěz náhod. A tak tomu bylo i onoho dne. Zpočátku šlo všechno dobře, pak se však teroristé rozhodli jednat a vybrali si právě Gando, letiště v Las Palmas, kam směřovalo i letadlo Penem. Před tímto letadlem byl další obří letoun Boeing 747 nizozemských aerolinií KLM. I on mířil na letiště Gando. Na palubě měl 234 turistů. Kapitánem nizozemského letadla byl Jacob van Zanten, velká hvězda společnosti KLM. Jeho tvář se objevovala v reklamách po celém světě. Van Zanten však už příliš často nelétal. Pohyboval se ve fotoateliérech nebo simulátorech, cvičil mladé piloty. Mezi jeho svěřence patřil i muž na vedlejším sedadle, Klaas Meurs. Dokonce mu osobně předal licenci. Teď se díváš na informace o příletu na letiště Gando? Ano, vložím do programu i alternativy. Briefing uděláme kdykoliv. Jen pro příště, nemám rád, když se to nechává až na konec letu, ano? Jen jsem znovu kontroloval postupy. Ale nemají tam pozemní radar. Dobře, děkuji. Cestující se už těšili na konec cesty, ale ne všichni jeli na dovolenou. 3 mladí turističtí průvodci žili na Kanárských ostrovech dlouhodobě. Byli v Holandsku na semináři a teď se vraceli do práce. Jsem ráda, že se vracím na Tenerife. Kolik lidí má na zahradě banánovníky? Ano, týden mi úplně stačil. Nevím, proč nás posílají do Holandska na ty semináře. Stejně se tam nic nenaučíme a víc turistických zájezdů prodávat nebudeme. Aspoň jsme měli zadarmo cestu domů. Já si nestěžuju. Tak, co kdybychom dnes večer oslavili návrat ke sladkému životu a trochu to roztočili v Las Palmas? Jste pro? My 3 jsme jeli na týden do Holandska. Byla to taková pracovní dovolená. Na Kanárech jsem bydlela v Puerto de la Ruz, to je malá vesnice severozápadně od Santa Cruz de Tenerife. Takže jsme jeli Ivon, já a taky Walter. Bylo milé opět vidět své kolegy. Na palubě byla moc hezká a uvolněná atmosféra. V letadle bylo mnoho rodin, které využívali velikonočního volna. Na palubě bylo 53 dětí. Na terminálu jsou 2 bomby. Máte 10 minut na to, abyste zachránili životy lidí. Znovu se ozveme. A tak to začalo. První krok na cestě ke katastrofě.
V letadle Penem nikdo nic netušil. Všichni byli rádi, že se let blížil ke konci. Máš kontrolu. Dobře, letiště Gando je už na příjmu. Slyším. Gando, Las Palmas, letiště za 45 minut. Sí. Gando, Las Palmas, aeropuerto. Hombre! Dej mi ty příletové informace, prosím. Cestující se těšili na konec cesty. Letušky uklízely a připravovali vše na přistání. Vaše růže. Pořád jsou krásné a čerstvé. Moc hezké. Dal mi je přítel, abych na něj nezapomněla. Kéž by mi někdo dal takové růže. Tahle je pro vás. Vezměte si ji. Měla jsem hodně práce a potřebovala jsem oddech. Těšila jsem se na to, co nového uvidím a jak si to užiju. Téměř pro všechny na palubě to byl začátek dovolené, po jaké vždy toužili. S manželem jsme tou cestou chtěli oslavit 10. výročí svatby. Byla to první dražší dovolená, kterou jsme si dlouho přáli, protože jsme předtím byli ještě na škole a neměli jsme na takovou cestu peníze. Nechte všechny věci na místě a okamžitě odejděte. Všichni cestující musí okamžitě opustit terminál. Upozornění pro všechny cestující. Ihned odejděte. Všichni cestující musí opustit terminál. Na letišti Gando explodovala bomba. Vážně zranila prodavačku. Pouze jediná oběť. Zatím. Slyším. Měli jsme explozi na terminálu a prý máme očekávat další. Musíme ihned uzavřít letiště. Musíte odklonit veškerý vstupní provoz. Samozřejmě, zařídím. Gando, KLM 4805 je s vámi ve spojení. Letová hladina 350. Žádám o povolení k přiblížení na přílet. KLM 4805 Gando, letiště je uzavřeno. Změňte směr na Los Rodeos přes Tenerife VOR, klesejte na letovou hladinu 250. Tak, jak se ti to líbí? Vypadá to, že dneska asi už zmeškáme večeři. Jdi na 250. 250. Toto přesměrování byla pro piloty špatná zpráva. Směli pilotovat jen určitý počet hodin a ještě se museli dostat zpět do Amsterdamu. Gando. Penem 1736. Dobré odpoledne. Jsme na letové hladině 370. 120 mil západně. Jdeme na přiblížení. Penem 1736, Gando, letiště je uzavřeno. Změňte směr na Los Rodeos přes Tenerife VOR, sestupte na 250. Tankovali jsme v New Yorku, třeba můžeme vydržet. Co říkáš, Georgi? 2 hodiny? 2 hodiny, klidně. Gando Penem 1736 žádá povolení vyčkat nad Las Palmas. Máme dost paliva asi na 2 hodiny. Zamítnuto, pane, opakuji. Letiště je uzavřeno. Měli jsme na terminálu explozi. Před vámi je dlouhá řada letadel. Očekávejte zdržení také v Los Rodeos. Přejděte na kanárské řídící středisko na 118-5. No to je skvělé. Museli zvládnout takový provoz, že neměli ani čas se rozmyslet a dát letadlu povolení k přistání nebo vyčkání nebo podobně. Prostě se rozhodli, že všechno odkloní na Tenerife. A tak oba obří letouny spolu s mnoha dalšími letadly zamířili k letišti Los Rodeos na ostrově Tenerife, vzdáleném půl hodiny. Bylo to malé letiště, poskytovalo obvykle služby lehčím strojům, než je Boeing 747. Mělo jen 1 runway a asi tolik parkovacího místa jako průměrný supermarket. Ale bylo to jediné letiště v dosahu.
Dámy a pánové, hovoří k vám kapitán Grubbs. Řídící služba nám právě řekla, abychom přistáli na Tenerife, které je vzdálené asi půl hodiny letu od Las Palmas. Tam jsou na letišti zřejmě nějaké potíže. Snažíme se u dispečerů zjistit, je-li nějaká možnost, jak vás dostat do Las Palmas co nejdříve. Oznámím vám to, až budeme mít víc informací. Děkuji vám za trpělivost. Když nám oznámili, že nepřistaneme v Las Palmas, byla jsem hlavně otrávená, protože to byla dlouhá cesta. Byla jsem unavená, k tomu časový posun a tak dále. Takže bych řekla, že hlavním pocitem bylo zklamání, že jsme nemohli hned vystoupit a nalodit se. Lidé tím nebyli nadšení, protože to nebylo dobré znamení. Tyhle změny nikdo nemiluje. Pro řídící letového provozu v Los Rodeos to také nebyla dobrá zpráva. V neděli zde bývalo málo personálu. Ve věži sice byli 2 dispečeři, což za normálního provozu stačilo, ale toho dne tu hrozil provoz jako na výpadovce před státním svátkem. Co chtějí? To už jsou 4 letadla a 2 další Boeingy 747 na cestě. Co tu tedy máme? Panem 747, KLM 747. KLM 4805, jste číslo 3 za Boeingem 737. Hlaste vnější návěstidlo. KLM 4805, sledovat 737, hlásit vnější návěstidlo. Pane bože, poštovní známka je větší než tohle místo. Budeme tam jak v pasti. Zatraceně. Má někdo zájem slyšet kontrolní seznam? Klásy, ty letíš poprvé. Musíš říct kontrolní seznam, jasný. Kontrolní seznam, prosím. Automatická brzda? A na medium člověk nikdy neví. Runway je krátká a může to pěkně klouzat. Buď opatrný. Lima Tango 107, máte povolení sestoupit na hladinu 8.0, vyčkávací obraz. Na Los Rodeos přilétalo jedno letadlo za druhým. Sanjet 282, přejděte na 118-7. Sanjet 282, přechod na 118-7. Dobrý den. Ach jo, zatraceně. To se musí stát právě dneska. Když má Španělsko dát Maďarsku lekci ve fotbale. To ani nevím, ale rozhodně to je špatně načasované. Jak dostaneme dolů všechna ta letadla? Tu neděli se oba dispečeři ocitli v situaci, která byla nad jejich síly. Na letišti v Los Rodeos nikdy neviděli najednou tolik velkých letadel. Spantax, čekejte na povolení k pojíždění. Sanjet zaujme vaše místo. Můžete začít pojíždět. Hned jak vás mine. Spantax, čekejte. Hele, kam dáš to KLM? Hned vedle Boeingu 737, protože ještě čekáme ten Panem 747. Jsou to obě obrovská dopravní letadla, bude s tím problém. Musíš si nechat místo pro letadla, která mají odletět. Panem 1736 opuste hladinu 230, přejděte na hladinu 120, potvrďte překročení 180. Letadlo Panem 1736 zahájilo přibližovací manévr. Panem 1736, povolena letová hladina 120, ohlásit překročení 180. Cestující už byli unaveni. Po 13 hodinách letu se stále ptali, kdy to všechno skončí. Proč nás odklonili? Stalo se něco na letišti? Ale ne, jen menší technický problém. Za chvíli se to vyřeší. Nic vážného? Ne, nemusíte se bát. Všichni byli znepokojeni. Neohrozí zdržení jejich výletní plavbu? Nezmeškají loď? Jejich turistický průvodce je uklidňoval. Dobrý den, mluví k vám Bo Mars. Dámy a pánové, naše výletní loď Golden Odyssey má už spuštěné motory a bylo mi řečeno, že pro nás určitě přijede až sem, pokud zdržení bude pokračovat. Vydržte ještě pár minut. Prosím o trpělivost. Automatickou brzdu na medium? Dělali jsme kontrolní seznam. Autobrzdy medium. KLM 4805 povoleno přistání na dráze 3.0. Rozumím, KLM 4805 povoleno přistání na 3.0.
Krása. Přistáli jsme jako do peřin. Nádhera. Babička si ani nerozlila čaj. Příště prostě letadlo zastav. Nejeď až na konec dráhy, člověk nikdy neví. Že ano? Myslím, že dispatching chce, abychom zaparkovali paralelně s tím 737. Dobře. Na mé straně máš místo. Můžeš otočit. Stop! Zabrzdi, stop. To stačí, to stačí. Dobře, dobře, Los Rodeos. KLM 4805. Pozemní kontrola. Ano, máte tušení, jak dlouho to budeme? Zatím nevíme 4805. Čekáme na zprávu z Gando. Dobře, potřebujeme dostat cestující do terminálu, aby byli v pohodlí. Kolik cestujících máte na palubě? 273 pasažérů. Nechci, aby mi tu stáli v uličkách a stěžovali si. Rozumím, posíláme autobus. Děkuji. Ale můžeme tu být jen pár minut. Nebo taky několik hodin. Chceš jim říct, aby tu zůstali? Takovou dopravní frekvenci dispečeři na tomto letišti ještě nikdy nezažili. Letadla přistávala v těsném sledu. Migueli, podívej se na to. Ale rychle. Letadla už blokují Charlie 1 a Charlie 2. Jedinou možností je začít je seřazovat tady. Každý nezvládne ubrzdit před zatáčkou na Charlie 3. Já vím, mohli bychom tudy protlačit ten Penem 747. Jakým způsobem je odtud chceš dostat? Budou muset pojíždět sem, otočí se a vzlétnou. Až bude pryč jedno, uděláme další. Já nevím, takhle tu budeme celou noc. No tak jdi postavit další runway. Hodila by se. Dispečeři uvažovali takto. Dříve či později budou muset stejně dostat všechna letadla zase pryč. A protože všechny pojezdové dráhy byly zablokované parkujícími letadly, chtěli použít hlavní vzletovou dráhu jako pojezdovou. Letadla by jedno po druhém přejela na začátek dráhy, otočila se a odstartovala. Dámy a pánové, omlouváme se za toto zdržení. Posádka letadla... Cestující nizozemského letadla se už mohli opalovat odpoledne na pláži. Místo toho stál jejich stroj na rampě a oni se dozvěděli, že možná hodiny stráví čekáním v odletové hale malého letiště. Už jsme v Las Patatas? Ne, nejdřív se zastavíme na jiném letišti. Los Rodeos. Pak pojedeme do Las Palmas. Jo? Los Rodeos? Ano. Pojď a obuj se. Robina, Walter a Yvonne na tomto ostrově žili a pracovali. Takže kdyby doletěli do původního cíle cesty, do Las Palmas, museli by paradoxně nasednout do jiného letadla, které by je zavezlo právě sem. Co kdybychom tu vystoupili? A co naše zavazadla? Ty jsi tak materialistický. Jen protože chceš vidět Paula, neznamená to, že my Robina ostatní... chtěla navštívit svého přítele Paula na Tenerife a netrávit večer někde v Las Palmas. Tolik se mi po něm po tom týdnu stýská. Přiznávám, že o Las Palmas nestojím. Už jdeme. Pojďme. Je ti dobře? Ale ano. Nevypadáš tak. To je divný. Tolik letadel. Já mám z toho špatný pocit. Dobře si vzpomínám na jeho slova, protože stál vedle mě, díval se ven a řekl, mám z toho špatný pocit. To nemůže dobře dopadnout. Kvůli výbuchu teroristické bomby a uzavření letiště v Las Palmas byl velký počet letadel přesměrován právě sem, na malé letiště na ostrově Tenerife v Kanárských ostrovech. Jako jeden z prvních přiletěl Boeing KLM, cestující byli odvezeni do terminálu. Ale malý terminál byl brzy přeplněn lidmi, kteří přiletěli či odlétali nebo byli v tranzitu. Penem 1736, krátké finále pro 3-0. Penem 1736, přistání povoleno, 3-0. Když přistávalo letadlo Penem, situace se ještě zhoršila.
Penem 1736, na konci dráhy máte Follow Me pro instrukce při pojíždění. Ano, vidím. Penem 1736, budete hned za 3 dalšími letadly, máte je v dohledu. Je tu dost těsno. Penem 1736, buďte při zabločení opatrný na proudění za motory, hned za vámi je letadlo. Na zemi byla prakticky dopravní zácpa. Když jsme přistávali, rampa byla přeplněná jinými letadly. Dostali jsme pokyn pojíždět na konec rampy a zaparkovat za 3 dalšími stroji. A to bylo všechno, co jsme věděli. Nevěděli jsme, kdy se otevře letiště v Las Palmas, takže jsme vůbec neopustili prostor letadla. Terminál byl tak plný, že pro cestující Penem už nebylo místo. Museli zůstat na palubě letadla. Po 14 hodinách letu se jim to vůbec nelíbilo. Dámy a pánové, nařídil jsem, aby byly otevřeny dveře a vysunuty schůdky. Takže prosím, kdo chce, může vyjít ven a protáhnout si nohy. Bohužel kvůli velkému množství jiných letadel však nemůžeme blíž k terminálu. Vím, že máte za sebou dlouhý den, takže pevně doufám, že vás odtud dostaneme asi tak za hodinu. Velmi vám děkuji. Dovolili nám vystoupit z letadla, sejít po schůdcích a postavit se na dráhu, protáhnout si nohy. Myslím, že všichni už jsme byli cestováním unaveni a chtěli se rychle dostat do cíle své cesty. Otevřeli dveře, abychom měli vzduch a mohli se podívat ven. Bylo zamračeno a zataženo. Smívalo se a nebylo vůbec tak hezky, jak jsme doufali. Všichni očekávali tropické slunce, ale bylo chladno, mlha a olověné mraky. Bojím se, že se dostaneme do té zatracené mlhy. To by nám ještě tak scházelo, aby runway zavřeli. To jo, musíme je popohnat, jinak tu strávíme noc a pak překročíme limit pracovní doby. Ví někdo, kolik času máme, než to budeme muset předat další posádce? Ale jistě. Tady stojí, že časové limity společnosti jsou 10 hodin letu s maximem 13 hodin při jednom přistání, ale když jsou 2 mezi přistání, snižuje se to až na 9. Ale o to bychom museli požádat. Ježiši Kriste, kdo tohle píše? Budu vycházet z času, kdy musíme být zpátky na Skipolu, abychom předpis dodrželi. Co se stane, když překročíme všechny ty časové limity? No, to budeš v pořádném maléru. Přijdeš o licenci, o kariéru, o všechno. Tak fajn, můžeme zůstat tady na Tenerife. Nepojedeme do Las Palmas, když se sem zítra musíme vrátit. A Paul čeká, pojďme sehnat taxi. Ale pomalu. To nemůže Paul počkat ještě den. A dělali si plány, sem půjdeme na večeři, tam si dáme něco k pití, ale já jsem chtěla být s Paulem. Nakonec právě láska Robinu zachránila. Poznal jsem Robinu v prosinci 1976. Zamilovala jsem se a už nikdy jsme se neodloučili. Už nikdy. Vyzvednu zavazadla, abys tu tedy mohla zůstat. Zůstaň tu. Neboj, užijeme si to i bez tebe, milá Ivon. Jo, stejně bys nás otravovala a myslela jenom na Paula. Opravdu? Skvělé. Slečno, promiňte. Ano, madam? Já se velice omlouvám, ale máme hlad. Mohli bychom dostat něco k jídlu? Je mi líto, ale na palubě už nic nezůstalo. Ani trochu kávy a sušenka? Ani to. Mrzí mě to. Opravdu. Byly to dlouhé 4 hodiny bez kávy, bez vody nebo čehokoliv.
Neměli jsme jim co nabídnout. Měli jsme jen jídlo, které jsme naložili v New Yorku. To jsme roznesli už před přistáním a nic jiného jsme opravdu neměli. Oba dispečeři už byli unaveni. Všechna letadla už byla na zemi, takže nemohli dělat nic jiného, než poslouchat fotbal v rádiu a dělat si starosti. Nad letištěm se stahovaly mraky. Zdá se, že budeme mít problém. Jo, ty mraky jsou čím dál níž. Stačí pobřežní vítr a pokles teploty a budeme v mracích. Radši si pospíšíme, jinak neodstartujou. Rodeos, Gando. Gando, mluvte. Gando pro Tenerife ATC, právě jsme znovu otevřeli. Teplota je 20 stupňů, mírný, proměnlivý vítr, přílety na 2-4. Gando, začneme vám je posílat. Je tu 14 stupňů, mlha a drobný déšť. Rádi se odtud dostanou. Tak začneme. Bude těžké dostat je všechna do řady. To zvládneme, jen to musíme udělat pomalu. To je přece jasné. Jen doufám, že tu nebudeme do zítřka. Konečně mohli všichni odletět. Tak jdeme na to. Všem letadlům Gando je znovu otevřeno. Můžete podle svého uvážení žádat o povolení ke vzletu. Dámy a pánové, věnujte mi prosím pozornost. Letiště Gando je znovu otevřené. Brzy budete nastupovat ke svým letadlům. Prosím, vraťte se co nejrychleji k odletům a čekejte, až bude oznámen váš let. Nastupování bylo velmi složité, protože když byli cestující vyvoláváni ke svým letům, byli roztroušeni po celém letišti, v restauraci nebo kupovali suvenýry. Museli jsme je schánět a někteří cestující vůbec do letadla nenastoupili. Dobře, jdeme na to. Takže musíme odletět do hodiny, potom uděláme krátkou zastávku v Las Palmas a bude to podle předpisu. Ano? Vileme, protože tu musíme trčet, než se cestující vrátí, můžeme zatím doplnit palivo. Počkejte, uděláme to na Gando, je to levnější, ne? Ano, myslím, že máme paliva dost, abychom... V Las Palmas bude možná chtít palivo spousta letadel. Ale kdo ví? Budeme na to muset čekat a jestli Gando zase zavřou. Dokud sedím tady na tomhle sedadle, rozhoduju já. Možná máte pravdu. Rozhodnutí doplnit palivo před startem ovlivnilo vše, co se později stalo. Stojanka KLM 4805 žádá doplnění paliva. Ano? Budeme tankovat během nástupu cestujících. Proveďte potřebná bezpečnostní opatření, rozsvíťte informační světla a připravte skluzavky pro dveře bez schůdků. A víte, kdy zase budeme ve vzduchu? Moje posádka se ptá, kdy jim skončí směna. Řekněte jim, co chcete. Snažím se ušetřit čas, jasné? Jistě, kapitáne. Sakra. Aby měl letoun co nejnižší vzletovou váhu, kapitán obvykle natankuje jen tolik paliva, kolik ho s rezervou potřebuje k dalšímu letišti. Ale kapitán nizozemského letounu natankoval 55 tun, tedy dost, aby se dostal nejen do Las Palmas, ale i zpět do Amsterdamu. Toto rozhodnutí zásadně ovlivnilo následující události. KLM 4805 cestující pokračující do Las Palmas mohou nastoupit na palubu. Cestující v terminálu byli vyzváni, aby nastoupili k letu, ale chyběly 2 děti. Šli se proběhnout ven. Ty, jdi tudy, já se podívám na toalety. Sejdeme se za 5 minut. V tu dobu se Robina snažila odhlásit z letu KLM. I když chápu, že tady chcete zůstat. Ano, mám sem přijet zítra, takže je zbytečné, abych se teď vracela do Las Palmas a potom... To je proti předpisům společnosti a i když bych vám ráda pomohla, musíte bohužel nastoupit do letadla. Chápu, že nemůžete kvůli mně měnit předpisy, ale snad se pro jednou nic nestane. Přeji hezký let. Díky. Předpisy společnosti mluvily jasně, ale Robina se přesto rozhodla je porušit. Problém? Trochu. Jo. Ale stejně tu zůstanu. Museli by mě zatknout. Vyzvednu ti zavazadla. Díky. Půjdu s vámi k východu, aby si ta baba myslela, že nastupuju do letadla. A jdeme. Pojď.
Chtěli, abych jela s nimi. Snažili se mě přesvědčit a já se snažila přesvědčit je, aby zůstali. Ale tak to chodí. Na Robinu Van Lanscott se usmálo štěstí. Z 234 cestujících jejího letu zůstala naživu jako jediná. Teplota je 14 stupňů a klesá. Rostný bod je 19, to není dobré. Ještě k tomu rychle klesá viditelnost. Zdravím, ahoj Joši, tady Fernando. Jaká je současná viditelnost? Ano, informujte nás, jestli se to změní, ano. Zatím je budeme pouštět. Dispečeři museli jednat rychle, počasí se mělo zhoršit, ale některá letadla se nemohla pohnout. Rodeo pozemní kontrola. Penem 1736 žádá povolení, informace o počasí a instrukce o pojíždění. Penem 1736 je tu zdržení, KLM před vámi tankuje. Zkusme se dostat kolem něj. Jestli brzy neodjedeme, cestující se vzbouří. Kontrola, pokusíme se proklouznout kolem něj. Kapitán Penem nastartoval motory a snažil se projet. Ale Boeing 747 je dlouhý téměř 60 metrů. Není stavěný na takové kličkování. Není tu dost místa. Georgi, co když půjdeme na vzduch a podíváme se? Inženýr a já jsme vyšli pod pravé křídlo a prakticky jsme odkrokovali vzdálenost mezi špičkou našeho křídla a křídla KLM 747. Chyběly nám 4 metry, abychom mohli projet kolem toho letadla. V součtu náhod i kvůli těmto 4 chybějícím metrům zahynuli stovky lidí. Všiml jsi z toho, když jsme přilétali? Té sopky je úžasná, že? Podle pověsti žije nahoře Tejde sám ďábel. Má skoro 4000 metrů. Je pořád v mracích. Musí tam být pořád mokro. Z Atlantiku stoupá teplý vlhký vzduch, narazí na ostrov, ochladí se a prásk si v maléru. A turisté začínají křičet. KLM 4805, tady Penem 1736. Van Zanten. Uvízli jsme za vámi, hoši. Máte už tušení, za jak dlouho asi budete rolovat? 35 minut. KLM konec. Utěl to. Prostomilý chlap. Trčíme za ním a řekne jen tohle. Je to vůl. Na KLM vzrůstala nervozita. Spočítali jsme to. 4 chybí. To bude ta rodina z řady 33. Dobře. Řekni to kapitánovi. Pomůžu ti připravit vše ke startu. Moc děkuji. Já vím, Roberto. Musíš je najít, prosím. Rychle, prosím. Kapitáne? Ano. Co je zas? Chybí 4 pasažéři. Máme tu 273 pasažérů, kteří v letadle stráví celou noc, pokud se ihned nepohneme. Pokud tu nechcete zůstat s nimi, koukejte běžet na terminál a okamžitě sem ty chybějící přivlečte. Jasný? V letadle Penem už cestující ztráceli trpělivost. Byli na cestě téměř 18 hodin. Celou noc strávili na nepohodlných sedadlech letadla. Byli unaveni i z časového rozdílu. Také nechápali, proč ostatní letadla odlétala, ale jejich ne. Přátelé, vím, že to bylo krušné odpoledne pro všechny, ale až budeme konečně na lodi Golden Odyssey, budou vás hýčkat ve dne v noci. Ze soukromého telefonu budete mít stálý přístup k pokojové službě. Otočením knoflíku nastavíte požadovanou teplotu.
V královských postelích zapomenete na sedadla v letadle. Slečno, ostatní letadla odlétají. Proč to zdržení? Jsme tu mnohem déle než ostatní letadla. Za okamžik startujeme. Tak myslete raději na Paříž. No, aspoň je na co myslet. Jo. Co třeba Moulin Rouge? Moulin Rouge, proč ne? Tanečnice? Tanečnice. Jestli se tam vůbec dostaneme. Ale dostaneme. Asi ve stejnou dobu našel Roberto konečně obě ztracené děti. Kde jste byli? Jdeme. Honem, čekají na vás, aby mohli odletět. Roberto je odvedl do letadla. Netušil, že je posílá na smrt. Nikdy na to nezapomenu. Kdybych je nenašel, dodnes by žili. Byl to osud? Ohlaste se. Pozemní kontrola KLM 4805 připraven ke spouštění motoru. KLM 4805 spouštění povoleno. Kontrola seznamu před startem. Letadlo volné, bloky na místě, dveře zavřené a zajištěné. Připraven ke spouštění v sekvenci 1, 2, 3, 4. Schváleno připravit na 1. Piloti KLM postupně spouštěli motory a připravovali se vyjet na runway ke startu. Za dobrého počasí by žádný problém nenastal, ale vše se rychle měnilo a k horšímu. Podívej se ven, viditelnost klesla. Během půl hodiny jsme klesli z 10 na 3 kilometry. Ale je dobrý vítr a budou tam nějaké díry. Přiznejme si, že počasí o moc lepší nebude. Kontrolní věž. KLM 4805 žádá zpět po dráze 1-2 ke vzletu na 3-0. Povoleno, pojíždějte zpět po dráze na začátek dráhy. Rozumím, zpět po dráze. KLM 4805 je teď na dráze. KLM bylo opět na dráze. Penem se připravoval následovat ho o pár set metrů za ním v mlze, která byla stále hustší. Penem 1736 připraven ke spouštění. Penem 1736 máte povolení ke spouštění. Díky. Ujistěte se, že máte zapnuté bezpečnostní pásy, sklopené stolky a příruční zavazadla uložená pod sedadlem před vámi. Počasí jde zatraceně rychle do háje. Ano, zdá se, že je to čím dál horší. Řekni jim, ať přestanou vypouštět tu mlhu, ano? Penem 1736 povoleno pojíždění na dráze za KLM. Penem 1736 sleduje KLM. V podstatě jsme měli instrukce následovat KLM zpět po dráze. Zpět po dráze znamená, že jsme pojížděli za KLM po startovní dráze v opačném směru, než se startuje. 335 tun těžký Boeing 747 zatáčel na runway nejprve rychlostí asi 15 km za hodinu, ale ne na dlouho. Na pravém kopci začínala mlhová stěna. To letiště leží mezi dvěma dost vysokými kopci.
A my jsme viděli, jak z pravého kopce přichází mlha a pokračuje dolů až k runwayi. Takže viditelnost byla do 500 metrů. Letadlo KLM jsme vůbec neviděli. Mám za sebou na dráze 2 letadla. Udržuj mezi nimi dostatečnou mezeru. Viditelnost klesá každou sekundu. Moc tam toho nemohou vidět. A také neviděli. Letadlo KLM jelo v mlze skoro po slepu. Tu dráhu skoro nevidím. A to máme pojezdovou rychlost jen pár uzlů. Bože. Kontrolní seznam pojíždění? Tohle je opravdu zlý sen. Touhle rychlostí nikdy nesplníme limity. A já tedy vážně nechci přespat v Las Palmas. Zavolám centrálu. Kontrolní seznam pojíždění. Prosím. BPR a DI bezpečnostní kompas? Srovnáno a zkontrolováno. Dobrá, máme 200 tun s 55 tunami paliva. Parametry jsem zkontroloval a prověřil sám. Kontrolní seznam rolování dokončen. Obě letadla jela za sebou po stejné dráze, ale nikdo nic neviděl. Piloti, zvlášť amerického letounu, byli nervózní. Věděli, že zanedlouho se KLM otočí, rozjede se zpět po dráze plnou rychlostí a vzlétne. Museli dráhu opustit, ale kde? Penem 1736. Penem 1736. A dostali jsme instrukce pojíždět po dráze. Je to správně? Správně. Pojíždět po dráze. Opuste dráhu na výjezdu 3, třetí nalevo. Třetí nalevo, dobře. Řekl třetí? 3. 3, třetí nalevo. Myslel jsem, že Třetí od vás nalevo, třetí nalevo. Ano. Zatočit doleva. Podívejte se na to, ten mrak se valí přímo na nás. Myslím, že teď nemůže nikdo nic vidět. V Boeingu 747 sedí piloti víc než 10 metrů nad zemí. Je velmi těžké vidět pod sebe ven. Ten stroj je postaven k létání, ne k pojíždění po dálnici, aby v husté mlze hledal výjezd. Vidíte výjezd? Ne. Vidíme jenom středové značky. Potřebujeme viditelnost 800 metrů, když nemáme světla. Pro případ velmi nízké viditelnosti jsou vzadu na grafech pro vzlet udané informace o minimální viditelnosti, jakou musí piloti mít, aby mohli vzlétnout. Otočili jsme grafy a viděli jsme RVR, minimální viditelnost 700 metrů. Tak jsme předpokládali, že když nám udal 500 metrů, nebudeme moci vzlétnout. Bolí mě nohy a hlava. Něco mi říká, že tohle ještě hned tak neskončí. KLM 4805, kolik pojezdových drah jste minuli? Právě jsme minuli, ano, Charlie 4. Na konci dráhy udělejte obrat o 180 a ohlaste se. Hlaste se na ITC pro povolení. Ano, pane. Máte tu dráhová středová světla? Čekejte, ověřím to. Penem stále jel za nimi, ale teď už jen velmi pomalu, protože piloti byli zmateni. Mysleli si, že dispečera špatně slyšeli. Řekl třetí výjezd nebo první? První byl obrat o 90 stupňů. Ano, dobře. Tenhle je 45. To musí být ten třetí. Vypadalo však, že už není možné, aby 747 stihlo zabočit na třetí výjezd. Jako logický se tedy jevil další výjezd, Charlie 4. Byl to úhel jen 45 stupňů a měl vést tam, kam se potřebovali dostat. Ještě se zeptám. Můžete potvrdit, že chcete, aby penem 1736 zatočil doleva na třetí křižovatce? Třetí, pane. 1, 2, 3, třetí, na třetí. 1, 2. Musíme to udělat správně. Na třetí? 1, 2, 3. Dobře.
1736, hlaste dráha volná. Penem 1736. Neviděli jsme žádné pojezdové dráhy. Sotva jsme viděli středovou čáru runwaye, po níž jsme jeli, ale věděli jsme, že v úhlu 45 stupňů nalevo je dráha, na kterou se máme dostat. O kilometr dál a v mlze se neviditelný KLM blížil ke konci runwaye. KLM 4805, Penem 1736. Pro vaši informaci, středová světelná návěstidla jsou mimo provoz. KLM 4805 rozumí. Proč mě to nepřekvapuje? Ale stejně by to nebyl žádný rozdíl. Potřebovali bychom dvojnásob reflektorů, aby propíchli tuhle mlhu. Také v kontrolní věži byli dispečeři nervózní. Několik minut vůbec oba velké Boeingy na runwayi neviděli. Nebyl to pozemní radar, který mívají velká letiště, pracovali víceméně poslepu. Nevidím je, nemám vizuální kontakt. Pracovat takhle naslepo, ani letadla na zemi nevědí, kde jsou. Zvládají to dobře, udržují dostatečný odstup. Penem 1736, prosím vaši pozici. 1736, právě ji ověřujeme. Ano, to je těch 45. Ano. Ano, je to tenhle výjezd. Ano, já vím. Dobře, další je skoro 45. Jo. Ale vede, ano, ale vede dopředu. Zavede nás na pojezdovou dráhu. Ano, jen kousek. Jo. Dobře, jistě. Možná to počítá jako 3. Tohle miluju. Kapitán Van Zanten v KLM věděl, že už jsou na hranici minimální viditelnosti pro vzlet. Bylo dost pravděpodobné, že uvízne na zemi a bude muset strávit noc na Los Rodeos. To nebyla lákavá vyhlídka. Pro Krista, mizerné počasí. Klasy, dej mi rychlosti vzletu. Dobře. V1 bude 120 uzlů a VR je 135 uzlů. Připravují frekvence 139 a 138,7. Světla svítí? Ano, výstražná taky. Cestující v letadle samozřejmě neměli o ničem ani potuchy. Všechno vypadalo normálně. A je to. Ještě poslední zastávka a už tam budeme. Prima. A budou to dlouhé prázdniny? Jako loni. Jediné, co mohlo cestující znepokojovat, byla viditelnost z okének jen na pár desítek metrů. Kam zmizelo křídlo? Je schované v mlze. Co? A kdo pak nám to schoval? No tak, nemluv hlouposti. No jo. Nechceš žvíkačku? Chci, díky. Jestli pak si to Robby na večer užije. O ní se nemusíš bát. Ta si to vždycky umí zařídit. To je pravda. Pro startovní pozici na vzletové dráze se letadlo muselo obrátit o 180 stupňů. Kolik jich už odstartovalo? Zdá se, že tu pojíždíme celé hodiny. Vůbec nic nevidím. Myslíš, že tam vpředu vidí líp? Snad jo, jo. Je tam velká mlha. Bylo po 5. odpoledne. Obě letadla stála proti sobě ve vzdálenosti 1 kilometru a v mlze se nemohla vidět. Dobře, jsme na místě. Nemůžeme být daleko od prahu. Teď už je vidět bílá středová čára. Nechal jsem hlavní světla, abyste mohl otočit. Mám 8 zelených pro podvozek. Stěrače? Světla rozsvícena. Řekl jsem stěrače. Dobře, hotovo. Dobře, teď máme viditelnost 700 metrů. Počkejte, nemáme traťové povolení. Já vím. Tak o něj požádej. KLM 4805 připraven ke vzletu, čekáme na povolení ATC.
KLM 4805, povoleno do Papa Beacon, stoupejte. Traťové povolení se týkalo pouze trati, kterou chce letadlo letět po opuštění Los Rodeos. Ale není to povolení ke vzletu. To musí být vydáno zvlášť. Las Palmas, VOR. Máme povolení do Papa Beacon, letová hladina 9.0, točí doprava 040 až do 325 a teď jsme... Jedeme. Čekejte na vzlet, zavolám vás. Ještě pořád pojíždíme po dráze, penem 1736. Penem 1736, hlaste dráha volná. Dobře, oznámíme opuštění dráhy. Děkuji, 1736. Zeptal se nás, jestli už jsme pryč z dráhy a já odpověděl, že ne, že jsme stále na dráze, ale ohlásíme, až bude volná. To bylo poslední, co jsem řekl do rádia. Už odtud sakra vypadněme. Je nějak nervózní. Jo, a teď spěchá. Pojížděli jsme rychlostí jen asi 6 km za hodinu. Nikdy v životě by mě nenapadlo, že odstartuje. Je tedy volná? Co říkáš? Je ten penem pryč? Ano. Kostky byly vrženy. KLM s každou sekundou nabíralo rychlost. Současně penem dojel k výjezdu 4 a začal pomalu odbočovat z dráhy. Sakra, ten idiot jede přímo na nás! Bože! Ach ne! Dělej! Dělej! Vypadni! Prosím! Vypadni! Když do nás narazil, nemyslel jsem si, že nám způsobil velkou škodu, přestože se letadlo silně otřáslo, až to zadunělo. Nejdřív se ozvala strašná hlasitá rána. Mohla bych to přirovnat jen k tomu, jako by explodovala každá molekula vzduchu. Tak jsem na to potom vzpomínala. Prostě to byl strašný hluk. Nejdřív jsem myslela, že vybuchla bomba. Letadlo se nadzvedlo a zase tvrdě dopadlo. Zhasla světla a vyšlehly plameny. Zakryla jsem si rukama tvář a řekla jsem si, Bože, dnes tě uvidím. Jakmile jsem otevřela oči, podívala jsem se do kabiny a všechno bylo v plamenech. V kokpitu se rozbila všechna okna, podíval jsem se napravo. Pravé křídlo bylo v plamenech, podíval jsem se nalevo. Měli jsme 28 lidí v horním salonku a salonek tam najednou už nebyl. Byla tam jen velká díra a já viděl až k ocasu letadla, jako by někdo vzal velký nůž a vršek odřízl. Lidé jen seděli na místech. Nikdo se ani nepohnul, nevím proč. Ano, za normálních okolností musíme čekat na povel, ale bylo jasné, že v téhle situaci se čekat na povel nemusí. Vypukl požár a já křičela na Susan, že hoří křídlo. Utíkala k mému exitu. Viděla jsem, jak se Susan snaží otevřít dveře, ale byly zmačkané jako alobal. A já si pomyslela, Pane Bože, jsme v pasti. Pořád jsem se dívala na dveře a křičela jsem, rozepněte si pásy, zujte se, všechno tu nechte, pojďte tudy. A jak jsem se dívala na dveře, ve střeše nad nimi se udělala zubatá díra. A než jsem se vzpamatovala, byla jsem venku a nevím, jak jsem se dostala ven. Joan tam stála a křičela, Susan, chyť se mě za ruku. Stála jsem nad úrovní dveří, na troskách trupu, sehnula jsem se a řekla jsem Susan, dej mi ruku. Vytáhla mě za tu ruku nahoru. Nevím, jak mě zvedla. A pak jsme stáli skoro na vršku letadla a já si pomyslela, že na zem to je opravdu hluboko. Když skočíme, zlomíme si nohy. Stáli jsme na troskách, bylo to jako ledové kry. Velké kusy trupu se pohybovaly kolem nás. Motory se už začaly rozpadat. Slyšeli jsme, jak se tříští, všude létal kov. Pak už mě Joan nedržela a tak jsem skočila. Bylo to jako skok z druhého patra domu. Kapitán se rozhodl skočit do oddělení první třídy letadla.
A když dopadl na podlahu první třídy, podlaha se propadla a on spadl do zavazadlového prostoru. Bylo tam takové horko, že explodovaly kyslíkové láhve a těžce ho popálili. Jako by se ve mně probudil nějaký instinkt a ten mě nabádal, dostaň se z letadla. Ani jsem nepřemýšlela o tom, jak se to stalo. Šel jsem tam, kde byly předtím dveře. Svou ženu jsem tam nechal. Ale pak jsem si najednou řekl, co to pro Boha dělám, kde je moje žena. Tak jsem se otočil, ale už byla za mnou. Řekl jsem, vyskočím ven a pokusím se zbrzdit tvůj pád. Manžel seděl ode mě napravo a já mu rozepnula bezpečnostní pás a vystrčila jsem ho ze sedadla, aby sebou pohnul. Pak jsme zamířili k nejbližším dveřím, ale ty už byly v plamenech a nedalo se tudy utéct. Rozhlížela jsem se a pak někdo otevřel jiné dveře. Když jsem ho uviděla, vykřikla jsem jen tudy a zamířila jsem ke dveřím na druhé straně u křídla. Ve spěchu, aby se dostala z hořícího letadla, se Karen oddělila od svého manžela. Ten zahynul v plamenech. Hned jsem si pomyslela, že to je naprostá zkáza. Nikdy by mě nenapadlo, že to dokážu, ale řekla jsem si, dělej něco, neseď tady, dělej něco. Zvedla jsem se ze sedadla a i když jsem nebyla žádný atlet, přelezla jsem 3 řady sedadel. Seděl tam nějaký muž, který vypadal, že potřebuje pomoc, ale já mu pomoci nemohla. Když do nás KLM narazilo, přerušila se veškerá komunikace. Volala věž, ale nedostala žádnou odpověď od KLM nebo od nás. Nad Tenerife bylo ve vyčkávací pozici další letadlo. Zavolali věž a řekli jen, vidíme na vaší runwayi kouř a trosky. Věž Rodeos, Sterling 105. Jsme po větru od dráhy 3.0 a něco svítí na letišti. Vypadá to jako oheň. Víte o nějakém požáru? Nemůže být pravda! Rychle, rychle! Tak rychle, rychle! Vyslalo nouzový signál. Když do nás KLM narazilo, rozbitý stroj pokračoval po dráze a dojel až ke dráze tak o 500 metrů dál, blíž k věži, takže se hasiči a záchranka dostali nejdřív k němu. K nám dlouho nikdo nešel. Dokonce si pamatuju, jak jsem v duchu nadával, proč nám nikdo nejde na pomoc. Vypukl naprostý chaos. Hasičský vůz v mlze nic neviděl a tak nevěděl, kam má jet. Když konečně našli nizozemské letadlo, všichni už byli mrtví. A celou tu dobu nikdo netušil, že o kousek dál bylo v mlze ukryté další letadlo, jehož cestující čekali na záchranu. Trvalo ještě dalších 20 minut, než bylo objeveno letadlo Penem. Netušil jsem, že o 50 metrů dál hoří další letadlo, kde byli uvnitř živí lidé. Říkala jsem pořád dokola, nebojte se, záchranka brzy přijede, pomoc je na cestě, protože jsem předpokládala, že to někdo viděl, všiml si toho a poslal pro záchranáře. Těžko můžete nazvat to, co se dělo, evakuací. Lidé prostě vylézali tam, kde byla nějaká díra. Všechno to bylo dílem čiré náhody a štěstí. Když jsem tam dorazil, viděl jsem letadlo ve 2 kusech. Kapitán krvácel a ležel na zemi, zíral na letadlo. Lidé se s pláčem potáceli okolo, učíkali a volali své příbuzné. Nevěděli, jestli zůstali v letadle nebo se dostali ven, nevěděli, jestli jsou mrtví. Byla to scéna naprostého chaosu. Jen 20% cestujících Penem se dostalo ven živých. Většina se shromáždila na levém křídle, které jako zázrakem zůstalo nedotčené.
Celé levé křídlo letadla bylo plné pasažérů. Na tom křídle mohlo být tak zhruba 45 až 50 cestujících. Nikdy jsem se neptala na to, jak vysoko je u 747 křídlo nad zemí, ale zdálo se, že to je hodně vysoko. Poranil jsem se na hlavě a zlomil si nohu. Moje žena, která skočila za mnou, naříkala, že nemůže chodit. Tak jsem jí odtáhl co nejdál od vraku letadla. Motory stále běžely naplno a já jsem nechtěla utéct na křídlo, kde byly ty motory. Zůstala jsem na trupu a neuvědomila jsem si, že stejně budu muset skočit z křídla. V troskách uvízlo hodně cestujících, ale nedalo se jim nijak pomoci. Letadlo se na ně prostě zhroutilo. Jediné dveře poblíž mne pak otevřela jedna letuška, černoška. Bohužel později přišla o život, když se motory rozpadly a ji zasáhly trosky. Myslela jsem si, že kdybychom obešli letadlo, dostali se na druhou stranu, našli bychom všechny cestující a ostatní kolegy z posádky. Tak to samozřejmě nebylo. Ještě 20 minut po havárii dispečeři ve věži stále netušili, jak vážná je situace. Odlétajícím letadlům. Všechny odlety jsou pozastaveny do odvolání. Haló? Můj bože. Můj bože. Zavolám místní hasiče. Upozorním záchranku, že máme havárii. Budeme potřebovat každý vůz. Co se stalo? To nemůže být naše vina. Vždyť jsem řekl, aby uvolnil dráhu. Když jsem se dostal ven na zem, slyšel jsem, jak uvnitř lidé křičí a volají. Pak asi během 5 minut už nebylo slyšet vůbec nic. Žádný hlas, jen plameny hořícího letadla. Později jsem se na to ptal jednoho lékaře a on mi vysvětlil, že při tak velkém požáru oheň spotřebuje všechen kyslík v okolí a lidé se v zásadě udusí. Cítila jsem se odpovědná, protože jsem se nedokázala postarat o své cestující a tak bezmocná, když jsem to viděla a věděla jsem, že nemůžu nic dělat. Nemohla jsem zpátky do letadla. Nebylo jak, všechno hořelo. Z letadla KLM téměř nic nezbylo. Letělo ještě asi 400 metrů, než se zřítilo na zem. 55 tun paliva, které natankovalo, způsobilo, že všichni na palubě zahynuli ve žhnoucí explozi. Na trávník přijela osobní auta, vozy a nákladáky a sbírali lidi. Asi 3/4 z těch, kdo přežili, odvezli do nemocnice taxíky. Byla to divoká, šílená jízda, když jsme jeli do nemocnice. Z obou rukou mi visela kůže, protože jsem měla popáleniny, ale oči zasažené nebyly. Byla jsem celá od krve, ale vím, že jsem někomu říkala, že jsem doktorka a jestli nemůžu nějak pomoci. A ten muž, kterému jsem to řekla, se na mě podíval se zvláštním výrazem. Slabě se usmál a jen zavrtěl hlavou. A pak jsem okamžitě upadla do bezvědomí. Zpráva o katastrofě se brzy rozšířila. V následujících hodinách přijížděli zástupci mezinárodního tisku a první zprávy se bleskově roznesly do světa. Záchranáři dnes ráno stále prohledávají trosky 2 Boeingů na Kanárských ostrovech. Hledají těla obětí nejhorší havárie v dějinách letectví. 2 obří Boeingy 747 se včera ráno srazily na zemi na letišti v Santa Cruz de Tenerife.
Jedním byl čártr Panem z Los Angeles, který přibral další cestující v New Yorku a pokračoval na Kanárské ostrovy. Druhým byl čártr KLM z Amsterdamu v Nizozemsku. Z jednoho hangáru udělali márnici. Byl obrovský. Bylo tam uloženo všech téměř 600 těl. Počet obětí postupně vzrostl na 583. Na téměř dvojnásobek do té doby nejhorší katastrofy. Celý svět si kladl otázku, jak se mohla srazit dvě nejmodernější letadla na stejné dráze. Pak přijela celá armáda vyšetřovatelů ze 3 zúčastněných zemí – Španělska, Nizozemska a Spojených států. To bylo v souladu s předpisy, které pro takovou situaci platí. Neznamenalo to však, že spolu vycházeli. Ve Španělsku řídila civilní letectvo armáda. Když přijel americký tým z Národního úřadu pro bezpečnost dopravy, nechtěl je španělský generál ani pustit na místo. Proklouzl jsem tam a šel jsem ke generálovi a řekl jsem mu, generále, jmenuji se Luis Carmona, zastupuji americkou vládu a NTSB a mám se účastnit vyšetřování. A on mi odpověděl, že zastupuje krále a já, že mám vypadnout. Ale když jsem se otočil k odchodu, podíval se na mě a řekl, počkejte, vy nevypadáte jako Američan. Odpověděl jsem mu, že jsem Američan, ale narozený na Kubě. Odvětil, že se také narodil na Kubě. Tak jsem se vrátil, probírali jsme to a nakonec mě požádal, abych přivedl svůj tým a začali jsme vyšetřovat tu havárii společně. Vyšetřovatelé odhalili celý sled zdánlivě neškodných náhod, které však neúprosně vedly ke smrti 583 lidí. Kdyby se jen jedna z nich nestala, nedošlo by ani ke katastrofě. Ta první nijak nesouvisela s letadly. Teroristická bomba, nastražená malou skupinou bojující za nezávislost. Cílem bylo získat publicitu. To se jim rozhodně podařilo. Na terminálu jsou 2 bomby. Máte 10 minut na to, abyste zachránili životy lidí. Letiště je uzavřeno. Změňte směr na Los Rodeos přes Tenerife VOR. Klesejte na letovou hladinu 250. Kvůli bombě byl veškerý letecký provoz odkloněn na letiště Los Rodeos na sousedním ostrově Tenerife. Ale to bylo jen malé regionální letiště s jednou runwayí. 747 tam sice přistát mohly, runway byla dostatečně dlouhá. Letiště ale bylo špatně vybavené a nemohlo zvládnout takové množství letadel a lidí. Lima Tango 107, máte povolení sestoupit na hladinu 8.0. Sanže 282 připravit na přistání. Sanže, čekejte na povolení k pojíždění. KLM 4805, přistání na dráze. Panem 1736. Panem 1736, krátké finále. Neobvykle silný provoz přišel v neděli odpoledne, kdy měli službu jenom 2 dispečeři, kteří nebyli zvyklí zvládat tolik letadel najednou. Navíc to byly velké stroje, které potřebovaly k parkování hodně místa. Budeme tu celou noc. No tak ti postavit další dráhu. V kokpitu KLM rostla nervozita. Ví někdo, kolik času máme, než to budeme muset předat další posádce? Ale jistě. V KLM zavedli nová interní nařízení, podle kterých citelně potrestali piloty, kteří překročili limitní počty non-stop nalétaných hodin. Co když překročíme nařízené hodinové limity? No, to budeš ve velkém maléru. Přijdeš o licenci, kariéru, o všechno. Letadlo KLM prostě muselo odletět před 5:30 večer anebo zrušit let. Stovky cestujících by pak ovšem potřebovali nocleh v hotelech na ostrově. Z Amsterdamu by musela přiletět čerstvá posádka. Náklady by byly obrovské. Vileme, protože tu musíme trčet, než se cestující vrátí, můžeme zatím doplnit palivo. A toto zdánlivě logické rozhodnutí spečetilo osud všech na palubě KLM.
Tankováním se letadlo KLM o půl hodiny zdrželo a zdrželo i Boeing Pan Am zaparkovaný za ním. Stroj KLM pak byl tak těžký, že se nedokázal odlepit od dráhy včas a střetnul se s chybně odbočujícím letounem Pan Am. Během půlhodinového zdržení se prudce zhoršilo počasí, protože letiště Los Rodeos leží na plošině vysoko v horách. Letiště Los Rodeos je ve výšce 600 metrů, což je běžná výška hladiny mraků v této oblasti. Takže když vítr zanese mraky nad letiště, je letiště uzavřeno. Viditelnost klesne na nulu. A to se tam střídá pořád dokola. Letiště, které je stále ztracené v mlze, bylo navíc špatně vybaveno. Nemělo pozemní radar, aby dispečeři viděli, kde jsou letadla. Jeden člověk seděl v budově hned vedle vzletové a přistávací dráhy a jen vizuálně sledoval změny počasí. Tak se tam kontrolovalo počasí. Onen osudný den nemohli dispečeři obě letadla na dráze vůbec vidět. Nevidím je, nemám vizuální kontakt. Na dráze nesvítila žádná středová linie světel. Startovat při tak špatné viditelnosti bylo nebezpečné a nezodpovědné. Letoun Pan Am nepotvrdil opuštění dráhy, takže žádné letadlo nesmělo startovat ani přistávat. Podívejte se na to, ten mrak se valí přímo na nás. Myslím, že teď nemůže nikdo nic vidět. Nizozemci používali jiný soubor provozních předpisů. Scéna byla připravena pro katastrofu. Ale co jí skutečně odstartovalo? Nizozemští vyšetřovatelé se domnívali, že našli příčinu. Ach jo, zatraceně. To se musí stát právě dneska. Když má Španělsko dát Maďarsku lekci ve fotbale. Podle nich dispečeři poslouchali rozhlasový přenos z utkání. Možná se tedy dostatečně nesoustředili na práci. Navíc jejich špatná angličtina zmátla piloty. Pojíždět po dráze. Opuste dráhu na výjezdu 3, třetí nalevo. Třetí nalevo, dobře. Řekl třetí? 3. 3, třetí nalevo. Myslel jsem, že říkal první. Třetí od vás nalevo. 1, 2, 3. Třetí, na třetí. 1, 2. Musíme to udělat správně. Na třetí? 1, 2, 3. Slyšeli jsme, jak dispečer mluví s jinými letadly, slyšeli jsme, jak dává povolení ATC, povolení k pojíždění. Já si myslím, že anglicky mluvil dostatečně zřetelně pro každého. Takže musím říct ne. Nemyslím, že za to mohl dispečer. Nemyslím, že měl na té nehodě nějakou vinu. Pan Am 1736, jen kontrolujeme, jestli... 40. Ale nizozemští vyšetřovatelé... Je to tenhle výjezd. Ano, já vím. Přišli s konfliktním tvrzením, které vyprovokovalo prudkou hádku. A to, že letadlo Pan Am zavinilo nehodu, protože bylo na dráze, kdy tam nemělo být. A piloti neuposlechli příkazy k odbočení. Dobře, jistě. Možná to počítá jako 3. Tohle miluju. Měli instrukce, aby jeli na číslo 3, ale oni jeli na 4, protože pojezdová dráha číslo 4 měla nájezd v úhlu 45 stupňů, což mělo manévr odbočení obří 747 v té mlze zjednodušit. Řekli jsme, potvrďte, na kterou pojezdovou dráhu máme jet, a on řekl, třetí od vás nalevo, 1, 2, 3, třetí od vás nalevo. A pořád jsem přesvědčen, že když nás viděl jet kolem první dráhy a řekl, počítejte 3 další dráhy, 1, 2, 3, dělali jsme přesně to, co po nás chtěl. Stále si myslím, že to tak chtěl. Bylo logické použít tuhle pojezdovou dráhu. Ale ať už by použili 3. nebo 4. výjezd, bylo by to stejně nepodstatné, protože vyšlo najevo, že kapitán Van Zanten udělal jednu z nejzákladnějších chyb, jakou pilot může udělat. Vzlétl bez povolení. Teď máme viditelnost 700 metrů. Počkejte, nemáme traťové povolení. To já vím. Tak o něj požádejte. KLM 4805 připraven ke vzletu a čekáme na povolení ATC.
KLM 4805. Máte povolení do Papa Beacon. Stoupejte. KLM dostalo povolení ATC, což se týká trasy, kterou musí sledovat po vzletu. Nyní muselo čekat na povolení ke startu. 325 radiál na Las Palmas VOR. Máme povolení do Papa Beacon, letová hladina 9.0, stočit na 040 až do 325. A teď jsme... Jedeme. Ale proč ho posádka nezastavila? Je velmi těžké, aby druhý pilot nebo palubní inženýr řekl kapitánovi: počkat, něco jste zapomněl. Tak se odhalil problém, který v civilní letecké dopravě existoval už dávno. Pilot byl považován a často se sám považoval za boha. Kapitán má vždycky pravdu. Nikdy se nemýlí. Mladší důstojník by nikdy neodporoval nejlepšímu pilotovi aerolinií, muži, který mu dal licenci. Penem 1736, hlaste dráha volná. Je tedy volná. Co říkáš? Je ten Penem pryč? Ano. Kapitán Van Zanten byl pod velkým tlakem. Věděl, že musí buď vzlétnout nebo zrušit let. Posádka si asi byla vědoma, že udělal chybu, ale bála se mu to říct. A katastrofa se stala nevyhnutelnou. Sakra! Zatraceně! Dělej! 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 Oficiální zprávu vydalo Španělsko. Z havárie byl obviněn kapitán Van Zanten, který vzlétnul bez povolení. Nizozemci to odmítli uznat. Uveřejnili vlastní zprávu, podle které tragédie vznikla kvůli špatné angličtině dispečerů a všeobecnému zmatku na Los Rodeos. Za havárie na Tenerife jsem se opět poučil. Leteckou nehodu může pilot způsobit kdykoliv, bez ohledu na to, jak je kvalifikovaný, zkušený, profesionální či přesný. Vždy totiž bude v pilotní kabině sedět jenom člověk. Pojišťovny vyplatily rekordní částku, podle dnešního kurzu 2 miliardy dolarů. Ti, kdo přežili, už nikdy na 27. březen nezapomenou. Přátelům říkám, aby si zjistili, kde je nouzový východ, aby si přečetli všechny návody, jak se dostat z letadla. Jsou to důležité věci. Zdává se mi o tom, jak jsem bezmocná. Jsem na letišti za velkým silným oknem a dívám se, jak startuje letadlo. Vím, že se zřítí a chci vykřiknout, ale brání mi v tomto tlusté sklo. Prostě se cítím bezmocná, protože mojí povinností bylo o všechny se postarat. Já jsem to chtěla udělat, ale nepodařilo se to. Nemohli jsme je zachránit. Ztráta manžela velmi změnila můj život. I život mého syna. Život celé rodiny. Ovlivnila všechno. Co všechno může život přinést? I takové věci se stávají. Já vystoupila a oni jeli dál. Možná, kdyby se to letadlo rozjelo o minutu později, nestalo by se to. Myslím, že jsem si uvědomil, jak rychle může člověk opustit tento svět. A tak by se měl každý umět těšit z každého dne, jak nejvíc to jde. Po té srážce jsem se rozhodla založit rodinu. Myslela jsem si, že zůstanu doma a budu mít děti. Moji přátelé zahynuli. Později jsem pochopila, že když budu sedět v tomhle malém bytě, bude to, jako bych se schoulila do klubíčka a zemřela. Oni by ale určitě chtěli, abych žila naplno a neměla z ničeho strach. Mám štěstí, protože po té havárii netrpím žádnými děsivými sny. Ze začátku jsem se téměř styděla, že jsem to zrovna já přežila. Honilo se mi hlavou, že by snad bylo lepší zahynout. Tak hrozně jsem se cítila. Po té srážce jsem se dlouho všeho bála, ale vím, že kdybych letěla s Joan, ona by mě určitě zase zachránila. Musel jsem z NTSB odejít. Po té havárii jsem se cítil tak špatně, až jsem onemocněl. Musel jsem se léčit a zpátky už jsem nenastoupil. Vrátil jsem se s manželkou na Tenerife. Zajeli jsme na letiště a tam nám ukázali tu runway. Celou jsme si ji prohlédli.
Připomněli jsme si, jak to všechno tehdy bylo. Potom jsme nastoupili na Golden Odyssey z Royal Cruise Line. Svým způsobem jsme tak tu cestu dokončili. České znění připravili Valerie Zavacká, Jiří Prágr, Luděk Čtvrtlík, Daniel Rous, Jiří Plachý, Daniela Bartáková, Jiří Valšuba, David Vejraška, Marek Libert, Petra Tišnovská, Tatiana Jandourková, Jiří Meixner, Zuzana Trimlová, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Česká televize 2007.